A budu asi taky stručný, spíše to nechám na vašich dotazech, protože kolega připravil, řekl bych, vyčerpávající informace. Dalšími výsledky z dotazníkového šetření, proč to neuděláte, a informací o úspěchu oficiálního webu zahájil říjnovou tiskovou konferenci města Litomyšle starosta Daniel Brídl. V oblasti individuálního bydlení se toho právě nyní v Litomyšli dost chystá. Na druhou stranu zaznívají stesky, že nájemní bydlení zdražuje kvůli nedostatku internátů a ubytování studentů v soukromých bytech. Lokalitě na Prokopu developersky by mělo vzniknout 27 nových budov už v jednotném stylu opravdu. Tam budou dvojdomky, řadovky i singledomky. Tam jsme minulý týden měli jednání s investorem, s developerem a domluvili jsme se na všech podmínkách, takže se to také posunulo. A asi nejdále jsou ty bytové domy na Zkopala, kde vznikne 74 bytových jednotek s podzemním krytým parkovacím prostorem a tak dál. A na jaře příštího roku by měli zahájit prodej. Memorandum k dálnici je plněno. Na druhou stranu se objevily námitky aktivistů z Moravy. Paradoxně ale vylekal tento spolek i místní bývalé odpůrce. Je to jako vlastně, jo, že říkali, co chtějí a tak, že jako když už jsme se tady domluvili a opravdu je to velmi jako korektní a seriózní jednání ze všech stran, tak je možné, že se bude dít něco ještě. Jaký žabičky budou. No. Čerstvé tiskové zprávy z Litomyšle dále mluví o případném novém ozvučení Smetanova náměstí, opravách ve městě a stavbě nového odhoziště pro atlety. My jsme zde měli takový morální dluh vůči atletům, neboť historicky atleti využívali pro odhodiště kladiva a disku to staré škvárové hřiště, ale před pár lety se to předělalo na umělý trávník a neměli v tuto chvíli možnost kde odhazovat, respektive na Kozím plácku nějak částečně, jenomže máme zde borce, kteří hází více dále a dále, až to začalo lítat k plotu, takže jsme se po dohodě s atlety domluvili, musel tam proběhnout archeologický průzkum, hydrogeologický, ale našli jsme místo, kde vlastně můžeme nyní budovat nové odhodiště a nejenom na vrhy, ale bude tam i vlastně pro děti rozběžiště a odhodiště na oštěp, takže nebudou muset házet na fotbalovém stadionu. A tam jsme také měli určité konflikty, kdy pokud mladí atleti házeli oštěpem, ale na druhé straně byli mladí fotbalisté, tak vlastně trenéři měli relativně strach, aby se něco nestalo, tak to tímto vyřešíme. Litomyšlský místostarosta Radomil Kašpar upozornil 6. října na posun otevření nového sběrného dvora na příští jaro. Pozval novináře na slavnostní předávání cen města ve Smetanově domě a hodnotil charitativní význam kulturních prázdninových pátků. Že se vybírají peníze pro sbírku, celostátní sbírku Pomozte dětem, a v textu máte uvedeno, že se vybralo 47 388 korun a za celou dobu konání této akce už jsme vlastně na tuhle sbírku vybrali 850 tisíc korun. S charitou souvisí i zpráva o novém kontejneru na použité oblečení a textil před základní školou u školek. Častokrát se stávalo, že i občané nechávali věci díky tomu, že to bylo plné kolem toho kontejneru, což se nám samozřejmě nelíbilo a my jsme se zde jako nyní domluvili, protože oni tady mají vlastně nějakou trasu směrem na Žďár, že na toto místo přijde ještě jeden kontejner. V rámci té tiskové zprávy máte upozornění, co všechno se může darovat, co se nemůže darovat. Ideální, diakonie říká, že ideální, když ty staré šaty dáte prostě do nějakých pytlů menších, které byste tam mohli vodit, či do nějakých tašek. Poslední bod tiskové konference v Litomyšli byl věnován ekologii, konkrétně likvidaci bioodpadu ze soukromých zahrad a zahrádek. Budoucí nový sběrný dvůr, tak je tam také kompostárna a před tou kompostárnou máme kontejner, který je vlastně 24/7 k dispozici, takže můžete posekanou trávu zapalit a odvíst do tohoto kontejneru. Vždycky na jaře a na podzim děláme ještě svozy, které jsou zadarmo, a dlouhodobě vlastně podporujeme také likvidaci toho bioodpadu tím, že dáváme dotaci na nákup kompostérů. Těch kompostérů už jsme rozdali za ta léta téměř 500.